Stradel se nám trošičku kouslo. Viděl bych to na odtahovku. Ty Porsche jsou tady ještě barvá klešti, přesto jsou to nádherní krasavci a... Tak to je nádhera, nejenom přehlídka barev, ale i různých výkonů. Pojďme se podívat, jak to dopadlo. Nejdělá Audi S2, 11,053 a 204 km za hodinu. Tak teď vidíme, jak se s tím hovede barát. Zatím máme ve vedení Audi S2, druhá je Shelby a pak máme trojici Subaru Impreza. Prosím vás, rodiče, máme Hrana Samová s práškou, ať přijdou okamžitě sem na kamion. Máme tady oba dva kruky. Ztratili jsme, tak předpokládám, že budou rodiče dopilní a co nejrychleji přijdou. Yeah.
10-207. První místo ve speciálu. Tam má nějaký ty vole stoj. Shelby, snaž se, podrž mě. Zavojující Jiří Soukup z Okrávy, Eladin 17 Ješora Právy a TDI se seřadí Junior Sanikar s Hondou Civic a Ozzy s Hondou TDI, který pojedou už na druhé místo. Zajímavé zápasy. Ty světla nebyly jasný, protože